Sponzor pořadu GameCell. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací naleznete na stránkách GameCell.cz a Facebooku. Dámy a pánové, vás vítám znovu u Let's Play ze hry Metro The Last Light. A teďka mizíme pryč. Tak jo, tak čau kámo. Děkuju. Ještě, že tady se našel nějaký takovýhle člověk, který nám pomohl utéct si z této díry, vážně, houbičky. Že tady byl někdo, kdo nás díky bohu zachrání. So you already know. Co? Tady jsem nějaký kec. Tebe zastřelen, ty tlustej s hitlerovským knírem. Revolucionáře nějaký, ty. Tak, odplazíme se pryč, tady jsou nějaký lidi taky. A je to tu. Konec kapitoly. Takže jsem to předtím mohl nechat natáčet, ale to nevadí. Hezky dáme znova z stopky a jdeme dál. Doufám, že tento let's play bude o něco zajímavější. Tamten byl teda zajímavý dost, stalo se tam hodně, ale nebyla žádná akce. Což nevadí teda, ale všechno bude od znova, jo. Dobře, vezmeme si helmu. Protože jsme se převlíkli za jednoho z těch vojáků. Máme naše zpátky naše zbraně a hej, tady je granát, tady celý převrhnul všechny ostatní bedny. A našel v nich taky další granáty, ne? To jsem si vyměnil, radši plynovou masku. Nic z toho nemůžu vzít, jo. Teď si, to se mám jako teďka prostřílet ven, nebo jak to bude? Jo, dík bohu. Lékárničky. Ještě potřebuji jedno, abych měl full. Máme všechno. Jdem pryč. Já ho střelil do hlavy, on to přežil. Jsem nevěděl moc dobře, oh. On má asi tu helmu na sobě, to bude ono. Tak. Zabili jsme dva. Chtěl jsem být trošku nenápadnější, ale to nevadí. Operace, rychlá akce. Co tady máme? Brokonice? Ubendu samou. Jo, zazvonil jsem trošku, to nevadí. Tady zhasneme. Budeme asasíni. Tak. Všechny tady zničíme. Zasneme. Mission Impossible ve velmi velkém stylu. Ale ten second post je tady. Co děláte? Kolia US Hall. Oh shit! Teď jsem na sebe asi upozornil. Počkej, proto jsem se nasadil masku. To bylo omylem, jsem zmáčnul Gčko. Oh shit, co se to děje? Shit, lidi. Budu se snížit detaily, abych to mohl natáčet.
jestli to bude pořád snižovat ty FPS, teď jsem hodil jsem detaily úplně na nejnižší, to se mi líbí, že jsem udělal, ale... Oh shit, you bitch. To bylo ti dlouho, než jsi umřel. Velice se omlouvám za lagující let's play, to jsem vůbec neměl plán, ale... Oh, drogy si musíme píchnout. Vezmeme nám to trošku tvrdší techniku. Trošku víc tvrdší. Haha. Mnohem tvrdší. A tady je sniper. Už to chápu, proč. Mě z ničeho nic něco dalo hrozný damage. Tak. Náboje, které nemůžeme vzít, to se vyplácí. Ta bokačka je zajímavá. Na tři náboje. Sice je to taková brokovnice na dálku. No. Kde jsou? Spíš jde ten sniper. Protože nemám rád snipery. Nemám rád, když jsou snipery. Snipery je lagující hra. Tak, fuj, chtěl jsem na něj pěkně náboje. On to teď tam přišel, ne? Takže on tam po něj vystřelil. Tak. Dámy a pánové, právě jsme se mistrovsky prostříleli enemy base-kou. A mám takovou chuť si vzít to jich AKčko. Ne, já si vezmu svoji brokovnicovou pistoli. Třeba najdeme ještě nějakou lepší zbraň. Teďka vybereme všechny, co tady jsou. Třeba tohle jsme ještě neobrali. Tohle jsem měl asi udělat, kdybych to chtěl udělat tiše, no to je jedno. Už jsme to udělali velice hlasitě. Velice lagojízně, za to se omlouvám, musel jsem to dvakrát opravovat ty detaily. Nakonec hrajeme s velice nízkýma detailama. Já si nepamatuju, čím se házeli. Granáty. Tablátor. Co umlad vystřelil. Připíšeme drogy. Dáme pánové, znovu se nám nepovedlo projít to tiše, tak to prostě prostřílíme. Tabulátor. Hodíme tam granátík a... Aha, on se někdo šel a uhořel tady, zrovna sniper. Další, oni opravdu AIčko těch lidí nebude asi moc velké, jelikož už se dva mi spálili o ohnivý zápalný granát. Co se tady špatně rejchá. No tak, proč mi se házíte ty
Hele, zápalný granát, já tady pak nemůžu nic dělat. A zajímalo by mě, ty už jako jsem na povrch nebo co? When you ready, come and get it. Na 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 na. Tak, všechny jsem byl nějak rozsvítal. Kde je ten poslední? Haha, hlavička a praskla mu nádobička. Filtr. Potřebujeme víc filtru. Když jdem na povrch, tak... A co tady tenhle filtr? Tak, nice. Další filtr. Máme 5¾ minuty. Další filtr. Masku máme dobrou. Ty se mi líbíš. Posvítíme si na tebe. Dobré. Nice. Ještě jsem si dostal za tamtím nahoru, kterým jsme zadali headshot. Třeba on pro nás bude mít masku. Teda filtr, filtr další, kde už tam vydržíme skoro 10 minut. Co máme tady? Oh. Dear God. Jsou, to je nějaká... Ta buchačka na tyhle ty... Nábojíčky, to se mi líbí. To je snajpa. Libově. Dámy a pánové, máme snajperku. Neboli pneumatic weapon, jak to tady mají pojmenované. A budeme ji určitě hned vyzkoušet, hned co zjistím, kudy vlastně mám odejít, protože jsem se vydal špatným směrem. Tady, žebřík. Tady, takhle se na něj leze. Tak, teď tady budeme mít ještě jeden filtr určitě. Co máš ty? Ty mi jsi mohl dát taky filtr, kdybych se k němu dostal. Na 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 na. Na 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 na. Tady zabiju víc času než... Tu nebo tu? Napište mi to do... komentářů, jasně, ne, hovno, beru tuhle tu, ale když táto má, já z toho to snad půjde, snad má lepší damage, co tu máme dělat, tady nic, asi jdem dát rádio, nice, to, to berem, tak jdem rychle, ať neplýtváme s vzduchem, blahodárným. A jdeme do háje. Ne, nejdeme do háje, protože nevíme kudy. Myslím, že bych tu měl na chvíli asi pauznout a jak má nejdu vidět nějaký východ, tak mám řeknu. Našli jsme snad ten požadovaný východ odsud. Tady mám bednu, filter nice, jdeme dál. Jo, našli jsme to. Díky bohu. Našel jsem to asi minutu potom, co jsem to pauznul, ale it was worth it. Doufám, že to není jenom nějaký další shit kanál. Už bych mě velice, už mě potom velice nasralo. Že mi to připlejtám své filtříky. A ne, asi nahoru. Takhle. Píplami mi další minuta. The people like damn, it's cold as hell. To se mi nelíbí ten zvuk z toho rádia. Ale nelíbí se mi, jak jsem se tady zasek. Really ne, vůbec se mi to nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí, protože nevím kudy. Kudy jsme přišli. Tudy to nepůjde. Tady je nůž. Tady je lékárna. Jdeme pánové, já se vás podělám. Je můj historicky moje první bloudění Metro The Last Light. A je to asi snad poslední, doufám, že i poslední bloudění v Metro The Last Light, protože bych rád našel východ, asi k tomu chvíč do prdele. Přelezli jsme sem, tu nic není. Nic není. Dáme pánu, že třeba být pěkně nasraný. Je to prostě, nenajdu to, prostě ne. Už je to tady fakt
deprimující, velice deprimující, že tak deprimující, že to až nemožně, jak to moc deprimující, že to tak deprimující, že to víc už nejde. Podělaný kanál, ani podělaný kanál nemůže vést pryč. Ne, prostě ne. A když najdu podělaný dveře, tak víte, kam ty dveře vedou nikam, protože ty dveře jsou úplně na hovno. Na piču prostě. Aho, pardon, že jsem prostě, ale to už nejde. To už vážně nejde. Protože tak teplý, že to prostě až není možný. Já prošel všechno, co šlo. Byl jsem všude, kde až bych mohl jít. Prostě ne. Co je tady do prdele? Bedna, nice filter, další. Jsem tady prochodil asi 4 minuty. Pořád to natáčím, což nevím, proč dělám, ale maska, maska. Co to může, může to vypnout, třeba se něco změní. A víte co, nic se nezměnilo, protože to tady je na hovno. Protože to je totálně na píču. Je to úplně zasraný. Všechno. Co jediné, co najdeme, jsou dveře, které nevedou nikam. Jediný možný východ odsud. Co tyhle zasraný dveře? Co tady máme nic, protože nejde otevřít. A tady máme ještě tuhle bedu. Já taky nejde otevřít. Nic tady prostě nefunguje. A baterku teď do hajzlu, to si dobiju. Že já lezu z kanálu do kanálu, jenom abych našel debilní východ a mohl jít ven. Jenže, dámy a pánové, bacha na to, to nejde. Ani tudy, kudy by to mělo jít asi, snad. Když chceme jít tudy, nejdeme tady krabici, který je úplný hovno taky. To úplně, úplně zbytečný. Celý můj život je zbytečný, to prostě nejde. Hlavně, ale jenom hlavně, že jsme sem došli. Zabíjeli jsme tady celou místnost asi tak po hodině a ano, jsme zase na samém místě. Dámy a pánové, tohle už začíná být velice deprimující. Tady bych viděl, jak schovat zbraně. Prostě nechci žádnou zbraň. Mám jít tudy. Použil jsem to po dlouhé době a mám jít zase tudy. Really? Ukazuje mi to nahoru. Budeme tedy podle naší mapky. A natáčím už tak dlouho. To není možný, že se tady povídám sám pro sebe, protože tohoto se nikdo vydá nejde. Nedám to, jak tady nadávám. Aha, neříkejte mi, že celou dobu to bylo takhle blbě simple. Že celou dobu jsem se tudy. Tak ano, dámy a pánové. Asi hodinu jsem to tady hledal. Našel jsem si cemilionu filtru a různých věcí, ale díky bohu jsem to našel konečně. A teď jdeme na povrch. Na povrch skoro bez filtrů. A já vám to tam hodím do videa hezky zrychleně, abyste viděli, co všechno jsem si musel protrpět. Takže, dámy a pánové, já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího dílu z tohoto let's play. Tak zatím čus.